A my teď budeme společně číst příběh. Bude to celá 27. kapitola z knihy Skutků. Je to příběh o ztroskotání apoštola Pavla a je to vlastně základní bod pro to slovo, které uslyšíme za chvíli od Tomáše. Takže poprosím Kristu, aby nám přečetla celou 27. kapitolu. Já vás chci jenom pozbudit, klidně to sledujte se mnou, abyste se v tom nestratili. Jakmile bylo rozhodnuto, že vyplujeme do Itálie, svěřili Pavla s několika dalšími vězni setníku Juliovi z císařského praporu. Nastoupili jsme na adramickou loď, která měla plout podél pobřeží Asie, a vypluli jsme. Byl s námi také Makedonec Aristarchos z Tesaloniky. Druhého dne jsme přistáli v Sidonu. Julius se k Pavlovi choval vlídně a dovolil mu zajít k přátelům, aby se o něj postarali. Když jsme odtud vyrazili, museli jsme kvůli protivětru obeplout Kypr. Míjeli jsme pobřeží Kilikie a Pamfilie až do přistání v Likijské Myře. Tam setník našel alexandrijskou loď, mířící do Itálie, a přivedl nás na ní. Řadu dní jsme se plavili pomalu a s obtížemi, až jsme se dostali naproti Knidu. Vítr nám nedovolil pokračovat tím směrem, a tak jsme obepluli Krétu podél Salmony. Po obtížné plavbě kolem pobřeží jsme dorazili na místo zvané Pěkné přístavy poblíž města Lasaja. Ztratili jsme hodně času, minul už dokonce i půst a další plavba by byla nebezpečná. Pavel je proto varoval: pánové, podle mého by plavba skončila neštěstím a velikou škodou nejen na lodi a nákladu, ale i na našich životech. Setník ale více důvěřoval kormidelníkovi a majiteli lodi než Pavlovým slovům. Protože přístav nebyl vhodný k přezimování, většina rozhodla, že odtud vyplují a pokusí se dorazit do Fénixu, kde by mohli přezimovat. Tento krétský přístav byl totiž obrácený k jihozápadu a severozápadu. Když se zvedl lehký jižní vítr, zdálo se jim, že se mají držet svého předsevzetí. Zvedli kotvy a pluli těsně podél Kréty. Od ostrova ale z nenadání udeřil orkán zvaný Euroklidon a opřel se do lodi. Ta mu nemohla čelit a tak jsme se nechali unášet, až jsme se dostali do závětří jednoho ostrůvku zvaného Kauda. Tam jsme s vypětím sil ovládli vlečný člun a vytáhli ho na palubu. Lodníci pak stáhli loď lany, aby ji zpevnili. Ze strachu, aby nenarazili na syrskou mělčinu, spustili vlečnou kotvu a nechali se unášet dál. Bouře námi zmítala tak prudce, že jsme druhého dne začali vyhazovat náklad. Třetího dne jsme vlastníma rukama vyhodili lodní výbavu. Bouře nepřestávala zuřit ani po mnoha dnech. Nebylo vidět slunce ani hvězdy, až se nakonec ztrácela všechna naděje, že se zachráníme. Když už dlouho ani nemohli jíst, Pavel se postavil doprostřed a řekl: pánové, měli jste mě poslechnout. Kdybychom nevypluli z Kréty, ušetřili bychom si toho neštěstí a škodu. Teď vás ale vyzývám, abyste se vzchopili. I když bude loď zničena, nikdo z vás nepřijde o život. Dnes v noci mě navštívil anděl toho Boha, jemuž patřím a sloužím, a řekl mi: neboj se, Pavle, dostaneš se před císaře. A hle, Bůh se z dobroty k tobě rozhodl zachovat všechny, kdo se plaví s tebou. Proto se vzchopte, pánové. Věřím totiž Bohu, že vše dopadne, jak mi bylo řečeno. Musíme ale narazit na nějaký ostrov. Už 14. noc jsme byli unášeni napříč Adriatikem. Kolem půlnoci měli námořníci dojem, že se blíží země. Spustili olovnici a naměřili 20 sáhů. O kousek dál ji spustili znovu a naměřili 15 sáhů. Z obavy, abychom nenarazili na útesy, spustili ze zádi 4 kotvy a toužebně očekávali den. Tehdy se námořníci pokusili uniknout z lodi. Pod záminkou, že chtějí roztahovat kotvy také z přídi, spustili člun na moře, ale Pavel řekl setníkovi a vojákům: pokud nezůstanou na lodi, nezachráníte se. Vojáci tedy přesekli lana a nechali člun uplavat. Před svítáním Pavel všechny vyzýval, aby pojedli. Dnes je to 14 dní, co samou úzkostí nic nejíte.
Proto vás prosím, v zájmu své záchrany něco snězte. Nikdo z vás nepřijde ani o vlásek. Po těch slovech vzal chléb, především vzdal díky Bohu, lámal a začal jíst. Všechny to povzbudilo a něco pojedli. Na lodi nás bylo celkem 276 osob. Posilnění jídlem pak sypali pšenici do moře, aby odlehčili loď. Konečně se rozednilo. Nemohli tu zem poznat, ale viděli jakousi zátoku s plochým břehem. Na ten se chtěli pokusit s lodí najet. Odsekli kotvy a nechali je v moři. Uvolnili také provazy u kormidel, přední plachtu napnuli do větru a pustili se ke břehu. V mořské úžině však loď najela na mělčinu. Příď pevně uvízla a nemohla se pohnout, zatímco záď se tříštila pod náporem vln. Vojáci se rozhodli pobít vězně, aby některý neuplaval a neunikl. Setník jim ale v tom úmyslu zabránil, protože chtěl zachránit Pavla. Nařídil, aby ti, kdo umí plavat, vyskočili první a dostali se ke břehu. Ostatní je měli následovat na prknech nebo jiných troskách lodi. Tak se nakonec všichni v pořádku dostali na břeh. Tak bratři a sestry, máme tady před sebou velmi dramatický, napínavý, až dobrodružný příběh, kdy apoštol Pavel ztroskotal. Bylo to na jeho, někdy se říká, čtvrté misijní cestě. On vykonal tři misijní cesty, které si naplánoval, na kterých zakládal různé sbory. V Malé Asii, potom i v Evropě, v Řecku. Ale potom byl zajat, bezprávně vlastně zajat, zadržen. A asi dva roky zůstal v cezarejském vězení. Cezara to je na severu dnešního Izraele, přímořské město. A tam ho různě vyslýchali, někdy velekněží, někdy římský místodržící. A když Pavel viděl, že to nemá žádný konec, tak se odvolal k císaři. A ten místodržící řekl, k císaři ses odvolal, tak císaři půjdeš. A po čase ho předali důstojníkovi, který ho vzal na loď, nalodili se a v Cezareji a vypluli. Já tady mám několik takových mapek, kde to můžete vidět, prosím. Vždycky je tam takový červený puntík, tak vidíte, jestli ho snad bude vidět. Tak to je Cezarea, tam odtud vypluli, prosím dál. Pak se zastavili v městě, kterém je Sidon, to je kousíček vedle. Můžeme. Ten červený puntík je v městě Myra, kam doplovili, vidíte, to je jih Turecka, a tam změnili loď. Pocuť to bylo ještě docela dobré, ale už byl podzim a už to hodně foukalo a už to bylo nebezpečné a pluli pomalu a měli plachetnici, tehdy neměli žádné motory, byli odkázáni na vítr. A tak jim to šlo hodně pomalu. Museli plout všelijak v zákrytu, za Kyprem a využívat různé větry a proudy, až dopluli do města Myry. A tam změnili loď. Důstojník tam si najal pro ty svoje svěřené osoby loď, která směřovala z Alexandrie do Říma. Pravděpodobně četli jsme v tom příběhu, že tam vezli obilí, asi pšenici. To byla známá obchodní cesta z Egypta do Říma, kdy se z Alexandrie do Říma vozilo obilí. Tak na tuhle loď nastoupili. Nebyl Pavel sám, těch byl tam dokonce i víc nějakých těch zajatců, lidí, kteří čekali asi na soud, nebo se možná také odvolali. A Pavel tam měl i nějaké spolupracovníky,
čteme, že tam s ním byl Lukáš, autor Evangelia, ten, který to všechno zapisoval. Byl tam s ním učedník Aristarchos z Tesaloniky, vzácný člověk, který asi si vzal dovolenou a chtěl dělat Pavlovi doprovod, chtěl být s ním, aby tam nebyl sám, něco mimořádného, o tom bychom mohli taky mluvit. A pak tam byl ten důstojník sám, toho se chci taky všimnout, už jenom proto, že Lukáš zná jeho jméno, nazývá ho Julius, protože to byl mimořádný člověk. Rozumějte, to byl důstojník okupační římské armády, ale my tam o něm čteme, že s Pavlem jednal laskavě. V té mizérii, v té chvíli, kdy apoštol Pavel je zatčený, pluje úplně někam přes celé moře, několik měsíců přes složitou cesty, Bůh věděl, že i ztroskotají, že ta cesta nebude jednoduchá, tak mu dal důstojníka, který byl na Pavla laskavý. Myslím, že to muselo být pro Pavla velmi důležité a myslím, že pro všechny a proto taky má své jméno. Myslím si, že to byl i takový, možná ho vnímali jako takového trošku anděla. Víte, že někdy možná jste to zažili, když jsme tady vzpomínali na ten minulý režim. Jistě máte mnozí, kteří jste to zažili, různá svědectví o tom, jak jste třeba byli pronásledováni pro víru, ale najednou vám tam Pán Bůh poslal člověka, který možná byl taky z té druhé strany. Možná byl možná komunista, možná to byl nějaký funkcionář, ale nějak byl na vás laskavý, nějak vám otevřel, nějak vám pomohl, nebo byl aspoň laskavý. Je to zvláštní, jsou to zvláštní lidé, které si Pán Bůh takhle používá. Já si vzpomínám v tuhle chvíli jenom malou odbočku, když jsem byl ještě v 8. třídě na základní škole, a tehdy jsme se už v 8. třídě rozhodovali, kam půjdeme na střední. A já jsem věděl, že to mám špatné s posudkem kvůli víře a kvůli různým věcem. Zastavil si mě ředitel na škole, na chodbě a říká, Tomáši, já bych ti strašně přál, aby si se na tu školu dostal. Mě to tak strašně povzbudilo. Já jsem viděl, ano, ředitel, ten, který píše posudky nebo vydává, tak je nějak laskavý. Tak i pro toho Pavla to muselo být velmi významné, že je vlastně v péči důstojníka, který je laskavý. A tak dopluli do té Myry, do jižního Turecka, přestoupili na loď a teď nastalo dilema. Už je opravdu podzim. Začíná, my jsme četli, že to bylo v období postu, to bylo období svátku Jom Kippur, který se slaví na přelomu září a října. A to už bylo po. Budou pout dál nebo ne? A je to zajímavé, tady Pavel vlastně jakoby poprvé nějak vystupuje. On říká, protože jsme ztratili mnoho dní a plavda byla nebezpečná, neboť již minul čas postu, Pavel je varoval, mužové, vidím, že plavba bude nejen spojena s nebezpečím a velkou škodou pro náklad a loď, nýbrž ohrozí i naše životy. Ale důstojník věřil více kormidelníkovi a majiteli lodi, než tomu, co říkal Pavel. Protože přístav nebyl vhodný k přezimování, většina se rozhodla plout odtud dále, dostat se, bude-li to možné, do Fojniku a tam zůstat přes zimu. Je to přístav na Krétě, otevřený k jihozápadu a severozápadu. Najednou tady přichází situace, kdy Pavel nějakým způsobem přichází za těmi, kteří mají rozhodnout o další plavbě a říká, muži, chlapi, nedopadne to dobře. Varuje je. Vidím, že plavba bude nejen spojena s nebezpečím a velkou škodou pro náklad a loď, ale ohrozí i naše životy. Jak to mohl vědět? Asi se nedivíme vůbec tomu kapitánovi,
nebo majiteli lodi a tomu důstojníkovi, který zaplatil za tu cestu, aby je tam dopravil, že Pavlovi nevěří, že na něj nedbají. Nějaký vězeň tady. Ale on říká, Pavel říká, mužové, vidím. On to nějak viděl. No jak to věděl? On byl napojený na Ducha Svatého, on byl napojený na Boha. A Pán Bůh někdy dává nějaké poznání, někdy dává slovo, někdy pošle sen a někdy dá jenom porozumění situaci. My nevíme přesně, jak to bylo tady. My nečteme, jestli viděl nějakého, jestli se mu něco zdálo ve snu, jestli měl nějaké vidění nebo něco takového. Tam je použito slovo theodo a to znamená nějak pozoruji a poznávám nebo zhledávám. Prostě Pavel měl nějakou vnitřní citlivost na to, co bude. Ale víme, že to bylo od Boha. A tak jim to přináší. On věděl, že jeho slovo nebude mít váhu. On věděl, že není žádný námořník. Na druhou stranu z listu Korinským víme, že v té době Pavel už třikrát prožil ztroskotání. Tam říká, třikrát jsem troskotal a to psal ještě před touhle plavbou. Takže už byl docela zkušený trosečník. Něco už věděl o ztroskotání. A tak jim přináší vlastně Boží slovo, přináší jim poznání, přináší jim něco, co oni neviděli, ti námořníci. A tak je před tím kapitánem a kormidelníkem a majitelem lodi a důstojníkem je dilema. Nějaký vězeň tady tvrdí, že nemáme plout dál, ale my bychom chtěli aspoň 60 kilometrů do toho Foinika. To byl lepší přístav, tam bychom to přezimovali, tady je to takové úplně nevhodné. Když vidíme, jak když postavíme vedle sebe apoštola Pavla a rozhodování Pavla a těch námořníků, tak vidíme obrovský rozdíl. Pavel čerpá z Božího poznání, z Božího vidění, z Ducha Svatého. Ti chlapi, podle čeho se rozhodli nakonec, že budou pokračovat? No, vidí, že tam je lepší přístav. Kormidelník říká, to zvládneme, je to jenom 60 kilometrů, to dáme. Pojedeme opatrně, to dáme. Domluvili se na tom všichni. Přece, když se domluví většina, nebo když je nás víc, tak to přece musí nějak dojít, to přece musí být ono. A potom nakonec ještě navíc, jakoby ten vítr se stišil a oni to možná brali jako nějaké znamení, že to skutečně dobře dopadne a tak vypluli. Chvilku to vypadalo dobře, ale najednou ta situace se úplně změnila. Začal foukat úplně opačný vítr a poprosím ještě další obrázek. Když tam vidíte tu klikatou čáru, oni jsou teď v tom, oni byli na Krétě vlastně, už já jsem to řekl špatně, na Krétě se rozhodovali, kam půjdou, jestli poplujou dál, anebo ne, a rozhodli se špatně. Oni šli dál a místo toho, aby pluli na jenom těch 60 kilometrů, tak tu loď to odneslo na volné moře. A oni zápasí. Prosím, kousek další. Tam hned vidíte, to je ten přístav, kam chtěli doplout. Ale je to odneslo úplně někam jinam. A tak vidíme najednou zápas. Vidíme zoufalé pokusy o záchranu.
Vidíme, jak je loď neovpladatelná. Začal foukat prudký vítr na druhou stranu. Úplně se změnily podmínky. Plachetnice si dělá, co chce. A tak ta posádka dělá nějaké zoufalé záchranné kroky. Snaží se zachránit člun, převazují loď, aby se nerozlomila, vyhazují zbytečné věci, pak nakonec vyhodí i nezbytné věci, lodní výstroj, ale pořád je to horší a horší, až nakonec ztroskotají u nějakého ostrova. Ale ještě než se to stane, tak vidíme přicházet opět apoštola Pavla a přináší jim Boží slovo. 21. až 26. verš. A když už nikdo neměl ani pomyšlení na jídlo, šel Pavel mezi lodníky a řekl jim, měli jste mě poslechnout a neopouštět Krétu a mohli jste si ušetřit toto nebezpečí a škodu. Ale teď vás vyzývám, abyste neztráceli naději, neboť nikdo z vás nepřijde o život, jenom loď vezme za své. Dnes v noci ke mně přišel anděl od Boha, kterému patřím a kterému sloužím a řekl mi, neboj se, Pavle, ty se před císaře dostaneš. A Bůh ti daroval všechny, kdo jsou s tebou na lodi. Vidíme tady opět apoštola Pavla v akci. On byl vězeň. On nebyl žádný zkušený námořník. Ale přesto má v těchto věcech vždycky co říci. Co nám tohle říká o Pavlovi? Vidíme mezi řádky, vidíme, že on se modlí, on zápasí. Je blízko Bohu a Bůh mluví skrze něj. On tam je mezi nevěřícími lidmi. Je na jedné lodi s bezbožníky. Je na jedné lodi s těmi, kteří se to zařídili po svém, kteří ho neposlechli. A tak to tak dopadlo. Zápasí o život, jejich život je v ohrožení. Ale místo toho, aby nějak říkal, vidíte, to máte za to. Nebo aby tam začal chodit nějak pyšně, protože on má přece to prorocké vidění. Ne, on tam přichází a přináší pokoj. Dává naději. Říká, dnes ke mně přišel anděl od Boha, kterému patřím a kterému sloužím. Neboj se, Pavle. A Bůh ti dal všechny. Pavel v téhle chvíli je napojený na Hospodina. A my můžeme tady vidět, že kdo je napojený na Hospodina, Boží děti, vlastně můžou mít vždycky naději. I když přijde nějaká životní katastrofa, nějaká životní bouře. Protože víme, že Bůh nás tím provede. Možná znáte, nebo určitě znáte příběh, kdy Pán Ježíš přišel, nedávno jsme o tom tady, bylo kázání, když Ježíš přišel za učedníky na Galilejské jezero, kdy učedníci byli v bouřce a potápili se a řvali hrůzou. A Pán Ježíš přišel a ukončil bouřku. Bylo úžasné. Možná apoštol Pavel tak si přál, kdyby tady šel Ježíš, já bych ho pozval do té naší lodi a on by to ukončil. Ale tady to neukončil. Ne vždycky Bůh ukončí naše bouřky. Ale vždycky je s námi. A my vidíme, že Bůh je tady i s Pavlem, i s těmi všemi ostatními. A dokonce jim dává naději, posílá jim anděla, něco nadpřirozeného, který jim dává Boží slovo. Nebojte se, já jsem s vámi. Nezemřeš, Pavle. A tvoje modlitby, já jsem slyšel, budou zachráněny i ostatní. A pak je tady další epizoda, kdy už jsou téměř u konce, už ztroskotali.
A opět tam zasahuje Pavel, 30. a 32. verš. Když se lodníci pokoušeli utéct z lodi a spustili záchranný člun na hladinu pod záminkou, že chtějí spustit kotvy také z přídi, řekl Pavel důstojníkovi a vojákům, nezůstanou-li oni na lodi, nemáte ani vy naději na záchranu. To vojáci přesekli lana u člunu a nechali ho uplavat. Vždycky, když to čtu, tak si říkám, to viděl jenom Pavel? Že ty námořníci chtějí utéct? Vždycky se říká kapitán až poslední. Já nevím, jestli s těmi lodníky tady byl i kapitán, možná ano, ale rozhodně jako mužstvo utíká. Posádka, ti, kteří to mají řídit, ty utíkají. Tajně. To nikdo neviděl? Jak to, že to neviděli ti vojáci? Ti, kteří drželi stráž. Ale vidí to Pavel, vězeň. Je vidět, že Pavel není úplně, jak bych to řekl, ohromený hrůzou a strachem. On má svůj pokoj a vidí, co se děje, vnímá, co se děje. Ani tam nestojí jako ten, který říká, víte, to je váš problém, mě Bůh zachrání, je to vaše loď, je to váš problém. Ne, on tam je s nimi, on tam pracuje, on s nimi mluví. Asi když vytahovali ten člun nahoru, tak taky asi tahal lano. Když vyhazovali věci ven, aby lodi ulehčili, on je vyhazoval s nima. A tady vidí, co se děje na lodi a vidí nebezpečí. Je to zvláštní, že zrovna zase Pavel tyhle ty věci vidí. No protože žil s Bohem. A Bůh mu dává vidět věci, které jsou důležité pro tu situaci, kde hrozí nebezpečí a může varovat. A tak Pavel to říká tomu důstojníkovi a ten zjednává pořádek. Námořníci zůstali na palubě. Je to zajímavé se dívat na toho apoštola, jak vůbec tady v celé té plavbě, jak funguje, jak žije, jak jedná, jak se ho Pán Bůh povolává. Já vždycky, když jsem četl tenhle příběh, tak jsem říkal, to je strašně zajímavé čtení. Ale čím jsem byl starší, tím jsem si říkal, proč to tady vlastně v Biblii je? A proč je tady tolik těch detailů? Vždyť to je popis přesně, jak bylo hluboké moře a jak ztroskotali a z které strany, který ostrov pluli a odkud foukal vítr a co vyhodili nejdřív a co vyhodili později a kolik lidí přesně tam bylo na té lodi. Tolik podrobností. K čemu to je? Já si myslím, že za prvé ten Lukáš to tam napsal, protože prostě to byl silný zážitek pro něj. A my ty silné zážitky, ty se nám vždycky vrýjí do hlavy. Lukáš tam troskotal s nima. Tam zápasili o život. A tak si pamatoval ty detaily a zapsal to tam. Ale to by bylo málo. Myslím, že ten příběh má samozřejmě nám ukázat na apoštola Pavla, jak jedná boží člověk v nebezpečné situaci, v bouři. Jak jedná mezi lidmi, kteří prožívají nějakou těžkost. A dostávám se k tomu asi nejdůležitějšímu, k čemu se za chviličku dostanu. Ukazuje nám, jak církev má jednat uprostřed společnosti. K tomu se dostanu za chviličku. 33. až 37. verš. Než se začalo rozednívat, vybízel Pavel všechny, aby pojedli. Pravil, už 14 dní čekáte na záchranu, nic nejíte a jste ohladu, proto vás vybízím, abyste pojedli. Je to potřebí k vaší záchraně. Pak oni nabídou dobré mysli, přijali pokrm a když to Pavel řekl, vzal chléb, vzdal především díky Bohu, lámal a začal jíst. To byla zvláštní chvíle. Pavel jí říká, už 14 dní jste nejedli. Asi byl na tu osádku lodi, nebyl asi zrovna hezký pohled. 14 dní v bouřce, vypětí všech sil, už nemohou dál, jsou
spocení, mokří, promiňte, možná pozvracení. A Pavel říká, pojďte, je čas se najíst, je čas odpočinout. Bere chleba, láme ho, žehná, modlí se. Především před námořníky, před říšskými vojáky, před kapitánem, před majitelem lodi i před ostatními vězmi, vězni bere chléb, vzdává díky, láme a spolu jedí. To skoro zní jako bohoslužba. Dokonce to skoro zní jako večeři páně. Já nemyslím, že tam vysluhoval večeři páně, ale rozumíte, Lukáš nám tady chce říct něco, že Pavel udělal něco mimořádného. Do téhle situace přináší Boží přítomnost. On děkuje, on přináší pokoj, on přináší zastavení. On se nestydí před lidmi modlit. A je to zvláštní chvíle. A já jsem přesvědčený o tom, že to všem těm lidem na palubě utkvělo v paměti. Jak nějaký vězeň je tam svolá, láme chleba, modlí se a oni prožívají zvláštní pokoj. Tam jsme četli, že všichni nabyli dobré mysli. Změnila se nálada, protože tam Pavel přinesl něco Božího. Jak je všechno jiné, když důvěřujeme Bohu? Jak získáváme i na rozkymácené lodi pevnou půdu pod nohama? A nakonec tam čteme, že vlastně pro Pavla byli zachráněni všichni na palubě. Ta loď narazila na mělčinu, začala se bortit. Nejdřív chtěli Pavla všechny ostatní vězně zabít, protože ti dozorci byli za ně zodpovědní, ale zase tady vystupuje ten Julius, ten důstojník, který je zachraňuje. A všichni přežili, všichni naskákali do vody a všichni se dostali na břeh. A my víme z prvního verše další kapitoly, že ten ostrov se jmenoval Malta. A tam prožili obrovské přijetí, obrovské požehnání. Ale tady se naplnilo to, co vlastně Pavlovi Bůh zjevil hned na začátku cesty. Pán Bůh mu říká, že on mu dal všechny, kdo jsou na lodi. Pavel si vyprosil všechny, kdo jsou na lodi. Bratře a sestry, já bych chtěl teď se podívat trošku jinak ještě na ten příběh, už jenom krátce, ale myslím si, že to je velmi důležité. Já jsem říkal, že tenhle příběh má pro mě rozměr a ukazuje na to, jak církev má a může žít uprostřed společnosti. Jaký vliv můžeme mít na společnost. Protože my jsme taky s lidmi na stejné lodi. Jsme na stejné palubě. To, co prožívají ostatní lidi, tak to prožíváme stejně. Když se zdražuje máslo, tak se zdražuje stejně nevěřícím jako věřícím. A když koupíte platovajec skoro za 200, tak to je těžké pro vás i pro ty nevěřící. Jsme na stejné lodi. Když prožíváme, že se planeta otepluje, tak se nás to dotýká také. Když přijdou nějaké povodně, záplavy, nebo naopak sucha, požáry, prostě my jsme s lidmi na stejné lodi. Jakoby po téhle stránce nemáme nic navíc. Ale přesto máme. Přesto máme. Taky prožíváme často, jako ten Pavel, že nás neberou vážně. Něco jim řeknete. Chcete jim něco říct, nějaký postřeh do situace? Nebo nějakou moudrost, kterou máte z Bible, nebo jste to nějak prožili? Nebo možná nějaké varování? A oni vás neberou vážně. Protože mají svoje plány, mají svůj život, mají svoje rádce, mají přece svůj rozum
na nějaké křesťany, sorry, s tím na mě nechoď. A možná si říkáme, tak má to nějaký smysl. Bůh nám říká, že to má velký smysl. Na toho Pavla taky nedbali. A prošli si bouřkou. I svět nedbá na evangelium, na poselství, které Bůh posílá tomuto světu. A taky to tak dopadá. Procházíme bouřkou. Ale přesto je náš úkol úplně stejný jako Pavel, jako měl Pavel. Být tam s nimi. Prožívat to. Modlit se za ně. Vidíme, jak Pavel se za ně modlí. Ono tam není jasně explicitně napsáno, ale je to jasné z toho. Dokonce si vymodlil, vyprosil, aby lidi nezahynuli, aby je zachránil všechny. Já jsem přesvědčený 100% o tom, že takhle se Pavel za to modlil. Pane, zachraň mě a všechny ostatní, prosím. A Pán Bůh mu to dal. To je i náš úkol, modlit se za všechny, kteří jsou kolem nás. Ale máme něco navíc, co tenhle svět nemá. Máme Boží slovo. Máme svědectví Ducha Svatého. Máme různá proroctví v Bibli. Pán Bůh vede naše myšlenky, máme různá poznání. My víme, jak tento svět v podstatě skončí. Máme to v Bibli. Víme, že budou naplněny různé proroctví, že ještě k mnoha věcem přijde. A víme, že nás nečeká ráj na zemi. Jak komunisté říkali, že přijde ta skvělá doba. My víme, že nic takového nebude. My z Bible víme, že lidé zůstanou stále stejní a vidíme to, že se to opakuje, že se lidstvo nepoučilo ze svých chyb. A my jsme v tom s nimi. Ale přesto máme Boží slovo. A když nám Pán Bůh dá něco, tak jako ten apoštol Pavel, tak jim to máme nějak předat. Máme jim to říct. Možná i v takových maličkostech. Jako apoštol Pavel před jídlem prostě se nahlas pomodlil a nějak soustředil pozornost na Boha. Já teď neříkám, že musíme někde v restauraci dělat divadýlko pro lidi, ale zajímalo by mě, jestli se jako nějak viditelně modlíte. Nemyslím, že si stoupnete, to prý dělala určitá skupina křesťanů, že v každé restauraci si stoupli a tam se nahlas pomodlili, aby bylo vidět, že se modlí. Myslím, že to není nutné, ale stišit se, pomodlit se. My to tak děláme, i když jsme někde s rodinou, třeba v restauraci, tak se modlím nahlas. Občas jsou takové trapné situace, že mezi tím na mě mluví číšník, protože tomu nerozumí. Ale musíme učit lidi, že prostě chceme poděkovat za jídlo. Že prostě hovoříme s Bohem. Nejenom, když je nám těžko, ale i když je nám lehko. Máme přinášet naději lidem. Proč jsou křesťané tak ubrblaní? Proč na všechno nadávají úplně jako stejně, jako lidi kolem nás? Jako bychom neměli naději? Proč nadáváme na politiku, na situaci, na drahotu? Nejsou to příjemné věci. A máme přinášet naději. Jako Pavel. Máme vnímat tu situaci, mít oči otevřené, případně varovat. A víte, co je důležité? A tím končím. A apoštol Pavel nezačal ty modlitby a ten svůj zápas za lidi až na té lodi. On na tu loď přišel už připravený. On už žil s Bohem. On měl plné nádrže, kdybych to tak řekl. Měl z čeho čerpat. To je důležité. Problém nás, křesťanů, leckdy je, že když my začínáme zoufale řešit a modlit se, až když je nám zlé, až když nám teče do bod, až když začne nějaká ta bouřka, to už bývá pozdě. Začněme v době, kdy je nám dobře, kdy máme všechno, kdy máme v zemi mír, kdy v našich rodinách je pokoj, kdy máme zaměstnání, kdy jsme zdraví. Hledejme blízkost Boží. Snažme se prohlubovat svůj vztah k Bohu.
aby když přijdou bouřky, abychom měli z čeho čerpat, abychom byli blízko Bohu, abychom měli zkušenosti, že Bůh vyslýchá. A tak končím, kéž je nám apoštol Pavel v tomhle příkladem, jak žít s nevěřícími lidmi na stejné lodi, na stejné palubě. Přinášet pokoj, naději, Boží slovo, být tam pro ty lidi, být vlastně takovým prostředníkem mezi těmi lidmi a Bohem. A Bůh bude skrze tebe i mě, skrze nás všech, bude v akci. Amen.